vážení pánové, nás velmi těší, že jsme dnes zde v kostele Na Nebevzetí Panny Marie v Neratově mohli doprovázet liturgii při mši svaté. A nyní bychom ještě rádi navázali tedy krátkým koncertem. A než ale zazní naše zpěvy, tak my se vám představíme vám náš smíšený pěvecký sbor Mendík. Je to školní sbor, který působí při gymnáziu Jana Valeriána Jirzíka v Českých Budějovicích už od roku 1989. A jenom taková zajímavost, Mendík, to slovo, je označení pro studenta ve středověku, který si přivydělával na živobytí zpěvem. Ten sbor tvoří studenti od primy po oktávu, čili od nějakých 12 let až po maturitní ročníky. A pravidelně se účastníme různých festivalů, soutěží a pořádáme každoročně různé výjezdy, někdy i zahraniční. Takhle jsme navštívili už mnohé země, jako jsou Dánsko, Srbsko, Moldávie, Rumunsko, Polsko, Lucembursko, Vatikán a tak dále a tak dále. A účastníme se i různých pěveckých akcí u druževních gymnázií. Ve školním roce náš sbor pořádá 2 tradiční koncerty. Těmi jsou vánoční koncert a jarní koncert s oficiálním rozloučením s maturanty. A náš repertoár tvoří duchovní písně, lidové písně, spirituály i populární písně a náš sbor řídí paní magistra Olga Támová už od roku 2012.